Naše redakce byla v listopadu tohoto roku pozvána do Švédska, aby se během 3 dnů teoreticky i prakticky seznámila s pásovým bojovým vozidlem pěchoty CV-90, o jehož nákupu nyní České ministerstvo obrany jedná. V rámci této návštěvy Švédové naší redakci představili testovací polygon výrobce CV-90 společnosti BAE Systems Hägglunds a měli jsme také možnost se v rámci cvičení příslušníků 18. gotlandského pluku zúčastnit ostrých střeleb z obrněnců CV-90. Důležitou součástí návštěvy byla prezentace způsobu spolupráce BAE Systems s českými zástupci obranného průmyslu a dozvěděli jsme se také podrobné informace o švédském obranném průmyslu, o činnostech vládní agentury FMV či švédské asociace z bezpečnostního průmyslu SOF. První den jsme strávili na testovacím polygonu BAE Systems Hägglunds, kde nám byly prezentovány různé verze vozidla CV-90, a to konkrétně verze BVP CV-90, která se účastnila zkoušek funkčních vzorků BVP v rámci výběrového řízení armády České republiky. Nizozemská vozidla CV-90 MK3, která zrovna procházela modernizací, a dále jsme mohli vidět demonstrátor CV-90 se 120 mm kanónem a konečně CV-90 bez věže ve verzi APC. CV-90 ve verzi APC jsme po krátkém zaškolení měli i možnost řídit. Right leg throttle brake, left leg parking brake. This is the running brake and pedal. If you are you used to drive automatic cars only with the right leg, good, because elsewhere it will be a full stop. This is the gear selector. And that's the start button, and that's the stop button, and he will point that to you. To start the vehicle, you press it, hold it until it starts. To stop the vehicle, you press it, hold it until it stops. Musíme uznat, že CV-90 má poměrně snadné a přesné řízení a podvozek díky vysokému tlumení zajišťuje vysoký komfort při přejíždění nerovností. Dá se tedy říci, že řídit CV-90 je stejně snadné jako jakékoliv jiné auto. Ovšem s tím rozdílem, že řidič se musí naučit brát v úvahu rozměry vozidla. Parametry testovacího polygonu jsou rovněž zajímavé. To nám bylo prezentováno s vezením se v dalším technickém skvostu, který si Švédové považují, a to pásovým terénním nosičem BV206. Testovací polygon slouží celoročně, k čemuž dopomáhá i vyhřívaná betonová dráha. Polygon dále disponuje dráhou z retardéry či dráhou pro stoupání se sklonem 60%. Vozidla se testují na betonovém povrchu, na štěrku a v přírodním terénu. Testovací vozidla v rámci polygonu jezdí okruhy, kdy v průměru každé najezdí 100 km. V budoucnu se počítá s rozšířením základny o střelnici, speciální jahlu, kde se budou vozidla vystavovat různým teplotním extrémům, a v plánu je i výstavba dalších administrativních budov. CV-90 dokáže kooperovat hned s několika druhy bezpilotních letounů za účelem posílení situačního povědomí na bojišti, avšak vozidlo je také schopno proti nepřátelským dronům efektivně bojovat, což nám v testovacím centru potvrdili prostřednictvím ukázky výsledku testování. Podle představitelů BAE Systems jsou vozidla CV-90 připravena se vypořádat i s vyčkávací municí. CV-90 disponuje univerzálním zaměřovačem a systémem řízení palby pro tanky a bojová vozidla UTAS. Díky této integrované technologii tak může střelec v CV-90 mířit nezávisle na pohybu vozidla, zatímco systém řízení palby automaticky zaměří hlaveň, což v praxi znamená, že lze pálit rychleji než s konvenční zaměřovací technikou. Věž CV-90 dokáže pojmout kanóny ráže od 30 do 50 mm. Nové verze věže, které mimo jiné obdrží Česká republika či Slovensko, budou schopny odpalovat také integrované protitankové řízené střely dlouhého doletu Spike. That's the sight of line for the gunner. And the one going that way, that's how the electro-optical sight is looking. So this will move completely. Tam bude, až tam pojedeme. We will now change. Obrázek venku.
there. Video. Video. And this is the... There we'll see while we drive. And here you can select different. This is the barrel camera, which is underneath the barrel. It's also a spare sight for the gunner. Následně jsme se svezli v prostoru pro výsadek vozidla CV90 a byla s námi absolvována jízda terénem. Uvnitř vozidla bylo pro každého pasažera dostatek místa, a to i nad hlavou, kde při výšce 186 cm měl člověk ještě zhruba 20 cm volného prostoru. Ve vozidle se také dalo za jízdy zvýšeným hlasem normálně hovořit bez využití sluchátek s vysílačkou. Přestože vozidlo projíždilo poměrně obtížným terénem polygonu, uvnitř jsme měli v závěsních sedačkách a speciálních popluzích na nohy poměrně vysoký komfort. Přestože z jednoho krátkého okruhu nelze vyvozovat žádné sofistikovanější závěry, určitě lze říci, že ovládání a celkové chování vozidla bylo příjemné a v komparaci s jízdou v tanku Leopard 2A7 v rámci naší návštěvy ve společnosti Kraus Maffei Wegmann pak BVP CV90 plně odpovídá dnešnímu standardu moderní obrněné techniky. Později jsme se z testovacího polygonu přesunuli do centra Bae Systems Hägglunds, kde pokračovala diskuse s představiteli této společnosti. V rámci prezentace evoluce vozidla CV90 zazněl zajímavý fakt, že vývoj dalších verzí CV90 trval vždy delší dobu, než samotný vývoj první verze vozidla MK0. Zajímal nás pohled zástupců Bae na další budoucnost obrněných vozidel v horizontu 20 až 30 let. Looks like there is a number of fighting vehicles that will be a huge amount that will be sold in the near future, but also in the midterm future. And it comes back to that, especially in Europe, but also in other countries, territorial defense is more important now than it was just 5 years ago. I mean, you don't hear that that discussion anymore, wheels versus tracked. You should actually, if you can afford it, you should have both. But there's no question that the tracked fighting vehicle is part of the armies going forward. And if you look at what's going on in Ukraine, it's a crucial asset. But you need the survivability, you need a modernized system, you need a digital system that is upgradable over time and have those capabilities that a CV90 can offer you. Dozvěděli jsme se také, které české firmy si společnost Bae Systems zvolila jako své partnery, a to nejen v rámci výroby vozidel CV90, ale i pro další produkci švédské firmy. Na prezentaci také zaznělo, že pokud bude smlouva na pořízení BVP CV90 MK4 pro Českou republiku podepsána, Bae Systems je schopná dodat první kusy již za 18 až 24 měsíců od podpisu smlouvy. V programu naší návštěvy můžeme vyzdvihnout neformální setkání s velvyslankyní České republiky ve Švédském království. Zajímalo nás, jaká vidí Švédové případná rizika spojená s ruskou invazí na Ukrajinu. Švédsko je vlastně společně s Finskem jedna z těch zemí, které zareagovaly nejrazantněji vlastně na zhoršenou bezpečnostní situaci tím, že přehodnotili svoji téměř 100 let starou politiku, vlastně 200 let starou politiku neutrality a rozhodli se podat přihlášku do NATO. Takže Švédsko rozhodně vnímá současnou bezpečnostní situaci jako národní hrozbu a přijímá kroky. Jedním z nich je právě NATO, druhým z nich jsou ale větší důraz na zbrojní výdaje, což ale taky souvisí se závazky, které budou mít jako nový člen NATO. V tuto chvíli má Švédsko novou vládu, ta byla sformovaná zhruba před pár týdny a jako jeden z hlavních cílů si dala užší spolupráci se zeměmi Evropské unie, které jsou, my jim říkáme like-minded, které mají společné zájmy. A Česká republika a celkově středoevropský region do tohoto spadá. A jak Švédsko, tak my si uvědomujeme, že po odchodu Velké Británie z Evropské unie musíme hledat nové partnery. A my jsme přirozeně ve hledáčku Švédska a Švédsko je v našem hledáčku. Takže myslím si, že ty budoucí měsíce a roky nás ještě zblíží. Nákup vojenské techniky a vybavení probíhá ve Švédsku na základě zadání od švédské vlády prostřednictvím nezávislé vládní agentury FMV. Tato agentura se kromě jiného zabývá i vzájemnou spoluprací výrobce CV90 s jednotlivými odběrateli a jejich technologickým potenciálem, který pak využívá v plném rozsahu i pro další modernizace vozidla. For example, having the
the CV90 user group. We have had countries using the CV90 in Afghanistan, in Africa, and all over. And to get that into the user group, we then can do upgrades on all countries' CV90s, and they will be better, more effective, and more dangerous on the battlefield. So one of the tasks for FMV is to find government-to-government cooperation, operational, procurement, and so on. And one of the big benefits with that is to share experience, because you use them in different environments, in different ways, so you can both learn from logistics, from doctrines, from everything. So one of the big benefits of government-to-government cooperation is to share experience and make the product even better. Zástupce Švédského institutu zahraniční politiky nám popsal, jak Švédové vnímají události na Ukrajině a jaká poučení si z nich vzali. Then of course I think many people envision that war today would look very different, cyber, hybrid, etc. And this war has looked very kind of old-fashioned in the sense of a traditional land war, and maybe that's a lesson for countries here in Europe as well, and when it comes to our planning going forward. We need to work more together, but not to kind of push the US out of European security. I think if anything, the war in Ukraine has shown just how much we are dependent on US engagement. But if we want the US to be engaged, I think we need to show that we are willing to work for it and pay for it. And some of that cooperation in Europe can be within NATO, and some of it will be within the European Union to build more of industrial capacity. But at the end of the day, if Europe can do more for its own security, that will benefit both Europeans and Americans. Zástupce Švédské asociace bezpečnostního průmyslu SOF, která sdružuje celkem 160 členů, nám pak objasnil vztahy mezi soukromými firmami působícími v obraném a bezpečnostním průmyslu se švédským státem. The Swedish defense industry is privately owned in Sweden. There is no governmental ownership. So that means that the industry is getting together in an association, and that's very important for them, both to be able to share knowledge, of course, but also to network within the ecosystem, because it's important for this industry to be able to meet up with other companies, both civil companies but also defense companies. If Sweden are to join the NATO and become a part of NATO and become NATO, in doing so it will be interesting to see how actually can the Swedish industry help in that regard. And that's something that we need to learn about, because we were not prepared for Sweden entering NATO. And this is a knowledge that we are missing. So we are on a fact-finding mission, and we need to meet other nations, meet other NATO members, and learn from them. Na závěr naší návštěvy jsme se letecky přesunuli na ostrov Gotland, kde v současné době sídlí 18. gotlandský pluk. Ostrov má díky své poloze vysoký strategický význam, kdy v této oblasti můžeme kontrolovat veškeré vzdušné a námořní operace v rámci Baltického moře. Švédi se jsou v souvislosti s válkou na Ukrajině významu ostrova o rozloze 3184 km² dobře vědomi, proto zde působí 300 profesionálních vojáků a 300 dobrovolníků. Do 2 let se pak počítá s rozšířením posádky o dalších 200 lidí s tím, že budoucí vizí je mít na ostrově celkem 4000 plně mobilizovaných vojáků a dobrovolníků. I'm Colonel Magnus Rikvall. I'm the commander of the Regiment of Gotland and also the Task Force Gotland. I've been in the armed forces since 1998. I've been working a lot with the combat vehicle 90, the CV90. I'm an instructor on this vehicle, and I've been served both as a driver gunner and a vehicle commander. Zajímaly nás samozřejmě také osobní zkušenosti švédských velitelů jednotlivých členů osádky s vozidlem CV90, ale ty vám přineseme až v následující podrobné reportáži.